Zdravíme všechny! Dneska jsme si udělali výlet do Ústí nad Labem, aby jsme se tady podívali do Reus centra. Reus centru je kousek Mírového náměstí a najdete to celkem snadno. Mají tam oblečení, doplňky, věci do domácnosti, hračky pro děti a podobně. A teď vám tady ukážu nějaké konkrétní věci. Tak tady jsme nějaký neopreny, kostým pro dítě. Tady se mi líbila taška pro pejska. Myška si tady zkoušela nějaký dvoje bodky, nekoukejte na ty ponožky. Mně se tady líbila tahle konvička, ale nakonec jsem zvolila jinou. A tady ta kabelka s dřevěným zabíráním se mi moc líbila, ale neměla bych k čemu dát. Barča si vzala tady ten háčkovaný košíček, který byl vlastně úplně nový. Chtěli jsme hlavně vidět, jak to tady mají naši sousedi a jak jim to funguje, zeptat se na nějaké otázky a třeba se inspirovat, tak jim tímto moc děkujeme. A už brzy se můžete těšit v Teplicích na Centrum nevyužitých věcí. Otoč to, už brzy, sledujte!